Tak čus lidičky, je tu opět další challenge s mojou kamarádkou Aďou. A je to taková menší challenge o tom, jak my se moc dobře známe. No, tak jdem na to. No, tak začni. Ty. Ne, ty. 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 Dělej. Tak jo. Nejoblíbenější barva? Šedá. Ne. Minule jsi měla šedou. No to jo, ale není to nejoblíbenější barva. Černá? Jo. Jo. Když jsem se narodila? 19.3.1999. Jo. No, ty. Můj první kluk? Ups. Au. Ten z toho Německa nebo z Polska. No? Daniel. Jo. Jo, mám to. No. Jo, no. Kolik mám sourozenců? 4. Ne, 7. 8. Já nevím. Tohle nevím. No, počkej. 6. Jo. Si to vezmeš Jirka, No, tam ta tvoje ségra. Michala, No. Sebas. Sebas, potom bráška malej, Jo. další bráška malej a jedna sestřička. Jo. Jo. Do kolikáté třídy chodím? Do 8. Jo. Můj nejoblíbenější youtuber? Gogo? Ne. Fuj. Jinak Gogo nic proti. Já ho mám ráda, tak ho neurážej. Já ne. Do prdele. To není tak něco. Tak to nevím. Hogi. Jo, však to tam... Aha. No ty? Kolik mi je? 13 bude ti 14. Jo. No, kolik je mě? 15. Mhm. No ty? Když jsem se narodila? 28. června 2000. Ne. Června, vole, prosince. Jo. Já jsem si spletla ten. Chtěla jsem říct prosinec, ale řekla jsem červen, vole. Ale jsi 28. prosince 2000. Jo. Jsem včera přemýšlela, no. Kdy se narodila. No, teď... Ty. Mé nejoblíbenější barva? Černá. Jo. Ty. Můj nejoblíbenější předmět? Žádnej. Ale no tak. Ale jo, žádnej. Ne, tak Pravdu. dobře, možná... No tak vidíš. Můj nejlepší kámoš nebo kámoška? Já. A kámoš? Kinťa. No. Ne? Tak počkej. Ne. Tvůj nejlepší kámoš? Jarek. Ne, já nevím. Počkej. Dan? No tak počkej, to ne. Já fakt nevím. Standa. Ne. Honza. Ne. Dalík. Ne. Kurvička. Já nevím. Poraď písmeno. Petr. Já žádnýho neznám. To je tvůj problém. No ty. Kolik mám sourozenců? To mám počítat? Mhm. Kuba, ten, tenhle, ten 9? Jeden se narodil. 10. Za to nemůžu. Vidíte, má 10 sourozenců, její máti byla moc hyperaktivní. Tata. Nebo tata, to je jedno. Bátě by to nepřežila. No, ty se. Však to máš na to Jo, napíš. jo, vlastně. Můj nejoblíbenější sport? Tělocvik.
Ne, počkej, běhání. Sport! Běhání. Ne, Lyžování. ne, Sakra. nejlyžuju. Teda toto, jezdění na bruslích. Ne. Projížďky na kole. Ne. Kolo, Jsou počkej, dva. sport. Karaslovo bruslení. Ne. Co jsem hrála tady na škole? V Berouně. Co jsem hrála za školu? Fotbal. No, A a další? fotbal. Ne, to hrajou kluci. Má to 4 nohy. A jezdí se na Jo, tom. koně. Jo. No, jezdí, aha. Ježdění na koni. No a ty. Koho mám za třídní učitele? Učitelku? Kanarikovou. Je, bohužel. Nic bez ní. Jaké je moje oblíbené jídlo? Hranolky? Ne. Řízek? Ne. Špenátko pro mě. Ne. Tvoje polívka? Ne. Hamburger? Ne. Hranolky se sírem. Ne. Kečupem. Ne. Cibulí. Ne. Cibulí. Cibulí. Mhm. Nechaj se podat? Pizza. Aha. Ty. Kdo se mi líbí? Počkej, to bylo no, nevadí. Kenta. Jo. Tak tohle, jestli uvidí. Tak to budu v prdeli. Jak se jmenuje můj kluk? Jarek Flecity. Jo. No ty. Koho nenávidím? Dana. Jo. Kolik měřím? No takhle to asi neuděláš. Odhad, 1, 2, 3, 4, 4. Ne, počkej. 4 metry? Což blbá? Byla větší jak ten barák. Počkej, ne. 160? A? Půl? Ne. 4? 164? Ne. 165? Ne. 167? Ne. Uber. 163? A půl. Mám to. 163,5. No tak lidičky. Takhle jde asi moc vidět. Nachlámej se furt. Takhle jde asi vidět, jak my dvě se moc známe. Já za to nemůžu, ty jsi mi nic neřekla. Za to může on. Jo, no. Tak co už. Znám jo víc jako na mě. Nejsem si jistá. Nejsem si jistá. Hlavně, že jsem věděla polovičku tvých otázek a ty si pomalu nevěděla skoro vůbec nic. Tvýho kluka jsem uhodla rychle. No, tak to je jasný. Aspoň šel tomu. No lidičky, tak tohle to bude asi pro tohleto video všechno. Když budete chtít, dejte like nebo odběr. Nebo dislike. Nebo dislike. Okay. A pokud se vám tohleto video líbilo, tak můžete nám psát dolů do komentáře, jestli jaký máme natočit prostě videa. A my je natočíme a rozhodneme se. Tak se mějte hezky a čus! Papárově.